Tak je to v pohodě, nazdárek lidičky, mé jméno je Mordy. Omlouvám se, že v minulých dílech tak trošku mi nešel zvuk. Něco jsem měl s mikrákem a tak teď už by to mělo být v pohodě, tak doufám, že si to nekecám jen tak pro sebe. Tentokrát jsem se rozhodl, že už asi Akali vynechám, tak si zahrám za Talona po dlouhé době, už dlouho jsem ho nehrál, tak jsem zvědav. Proti vypadá to Nidalee a Talon bych řekl, že tam bude na tom topu, tak uvidíme. Jsem zvědav, jak to půjde, tak doufám, že vyhrám. Tak to si mohu říct, jako že nechci smajt lesa, tak budíš. No, říkal jsem to, tak to bude sranda. Mám nějak málo FPS. Jo. Tak jo, udere, můžeš jít Genga. Vůbec by mi to nevadilo. Nadržený Talon. Mě chce zabít. Tomu nedorujem. Se mi to trošku seká. Jo, dobrý. Tak hlavně, že filmu manu, no. Hlavně si se mu to líbilo. Já teďka nevím, doufám, že mě slyšíte, jako já jsem ještě nějak jako nekontroloval ten mikrák, ale tak mělo by to jít. No, uvidíme. Když tak zase bez zvuku. Já nesnáším Nidalee. To je snad jediný čem, který mě může pořádně naštvat. O jasně. To rovnou mě pojďte divenout. Se nám to bude líbit. To je, nějak se mi to seká, mi se to nelíbí. Nějaký malý FPS. Udire? Co bych ti tu potřeboval? No. Tak jo. Mohli bychom zkusit trošku podělat. To už je skončila Varna nebo co? To je ta noci tam chodí. Jen tak kontrolovat, ne? No, jasně, že jo. Ty to je zmrt. Svině. Pardon. Ještě se nám zapomněl říct, tohle je moje, no teoreticky jako první mluvený video, jinak třetí, všechny jsem teďka točil tenhle den, tak chtěl jsem si to vyzkoušet, jaký to bude, tak já doufám, že mi to půjde aspoň trošičku, aby to aspoň trošku vypadalo a upozornit bych vás měl na to, že když mi to nejde, tak jsem moc prostý, což není docela příjemný, ale tak snad to půjde. Oho! Lolololololo. Páníček už je tady, jo. Ty, jak jsem mi zapnul Ghosta, aby mě doběh, to jo. Tomu nedarujem. Mně se nelíbí, jak se mi to seká.
No tak člověk to musí vydržet. Takže takhle bychom mohli se koupit tak trošku. A koupíme nějaký boty, aby nám nebyla zima na nohy. Nějakou tu vardu, aby jsme se na ně podívali a můžeme jít. 3 a 5. No, uvidíme. No, teď si tam pojď, viď. No jo, hezky, vyhejbá se jak může. Jenže odjede se, že trošku odsaz, já tady nejsem. Takže jako, moc ti to nepomohlo. Tak odjede, ale jako... No, stun him. No, pěkný. Udyr umí. Tak kdyby uměl aspoň trošku každý hraje s kým hraju. Přece jen to je jakoby můj druhý účet, jinak hraju na vestech. To jméno bylo jen tak z hecu, takže už vidím ty komentáře, že jakoby tohodle a tohodle, no jasný, chápu. Tohle totiž nebyl jakoby hnedka můj účet, tohle měl být jen takovej ze srandy. A ještě nejlepší bomba nakonec, že mi někdo ukradl účet na vestu, takže teďka mám jediný účet ten. A to není moc dobrý pro mě, ale tak co. Kdybych náhodou si chtěl zahrát všechny čempy, tak mám účety na PBčku. Akorát mě štve, že nechápu takový lidi, kteří třeba mají level 20. Už se taky jsem ustal, byl jsem 8, hrál jsem se 20, a to je jako v pohodě ještě, to by mi nevadilo. Ale vadí mi to, že level 20 už má někde 50 výher, ale neumí to. Prostě ani inteligence a musí stavět, dejme tomu 3 itemy. Hrál jsem s Ramusem, například. Ne, no, reálný příklad dám. Hrál jsem s Ramusem a ten se musel postavit 3krát mačetu. Prostě junglící item na Ramuse, který je na botu jako support. To jsem trošku nepochopil. A byl to level 20, jo. To já prostě takový lidi nepochopím. To jako nemají mozek, aby aspoň zjistili, čemu ty itemy jsou. A jako když to je unipí pasivka, tak prostě, že mu to nedává třeba 30 true damage a dává jenom prostě jeden item. Prostě nepochopím. A pak naběhne mezi 5 a umře a napíše noob team. To taky nechápu, jako. Nidalí. Udere, mohl by si přijít na návštěvu, kamaráde. Aha, Ignite, jo. Tak to jo. Tak ten mu pomohl. No, vidíš, Udere, že jdeš. Jedině dobře. Oh! Nech mi, no, super. Tak, tohle se povedlo. Už 4 kily už, jo. Pěkný. No tak jako Spirit Guard Udyr, no. Taky nechápu, ty lidi koupili si skin na čempa a vůbec ho neumějí. Ale tak co. Když se jim to líbí, tak se jim to líbí. Člověk jim to vynutit nemůže, ani vynutit. Takže cajk. No jo, Brande, napiš mi za mě SS, díky no. Sorry, že byli back. Tak jo. Doufám, že se vám předchozí díl za Akere líbil. Mně se ten první, jako když jsme hráli 3v5, to se mi jako vůbec nelíbilo. Ale tak co? Ty jsi... Ty svině jedna. Cikán. Se mi to jako nelíbilo, nebo co jako? No.
jsou kurvy. To jsou kurvy z brutálu. Ano, hoď kopí. Hej, a oni prostě budou pušovat. Tak tohle nemá cenu. Nemůžu dostat. Teoreticky tam ale bude, no jasný, že tam bude. Nadržený na sebe jak... Hoď kopí. No, super. Tak jo. Tak teď už nic neudělám. Pěkný. Oj. A jdem. A najednou mi přijde, no tak to ne jako, to se mi nelíbí. Brand mi přijde, když já už tam nejsem. Ale když dvakrát si píšu o pomoc, tak to ne. Kdyby si mohl jít pryč jako, když jsi za Luxkou a nech mi killy. Jdi za tou Luxkou. No jo. Brand umí, no. Pěkný, jako pěkný. Šikulka. No, už jsem se portí, no jasně. Ty jsi ale. Nebudu jíkat, co? Prostě Nidalí. Ona je prostě Nidalí. Ale Nidalí je vždycky pěkná svině. Už tam je talon. Tak hlavně nenápadně holky. Ne, ani kopí nehodíš. Nepočítej s tím. Hoď kopí a zabiju tě. Ne, Varda. Ty vole. Sniper. Ne, to byl fail, Dobrý. Prčit. Tak je to. Tauru nepušli. Tak to se povedlo. Jako mě osobně by tohle naštvalo. Když už chtěla položit život za tu Tauru, tak ji měla pušnout. Ale tak co? Akorát dejme příklad, kdybych měl třeba na Suse, tak nevím, no, jestli bych to dával tak dobře jako teď. Akorát koukám, ten bot to trošku ne... Oha, ty krása, Tryndamere 251, jo. Tak to ne. Nikdo nemá rád... Jo, dobrý no. Katerina, nádherný damage. Hold, nikdy člověk nepochopí. Jau. To štíplo. O sakra.
dobrý. Hehe. Tak to trošku nedalo, no. Tak já bych pro ní ještě skočil. Ale ne tak kokatě jako zase. No, dobrý. No, udy. Pěkný, to se povedlo. To bylo pěkný. Godlike, no, snad to tam úder ještě podrží se mnou. Bych ještě mohl párkrát pomoct a pak už to bude cajk. Ty lidi, no lidi, spíš kamarádi, my když takhle poslouchají, tak říkají, že jsem klikač. Prostě klikám jako blázen. A já nevím proč. Prostě když člověk, nevím, jak to popsat, prostě když člověk chce jako, já nevím prostě jak to popsat, no, nevadí. A ještě mě napadlo teďka, že hodně let's playeři a tyhle, kteří také točejí přes tu webku, tak jestli to, tak prostě nevím, jestli bych měl taky. Přece jako, já nevím, nebylo by to moc dobrý jako. A tak, když budete chtít, tak proč ne? Aha. Taktický útěk kultinou. Ten video jsem dlouho neviděl, kam pak se nám zatoulal. Kruta jedna. Už ji vidím. Už jsme ji našli. Našli rádcové, našli. Aha. To není docela příjemný. Enemy double kill, k tomu ještě Tryndamere. Aha. A tak snažil se, jako, to se musí nechat, tak já to tady rovnou pušnu. Když se to povede, no. Bych spíš ne. Už ne, no. Bude házet kopí. Ne, mám modrou, to by se mi ale hodila. To by se mi hodila modrá. Já nevím, ale. Tak jo, tak dík za modrou, teda. Hodná nedalí, myslí i na mě. Takovýhle protihráče bych mohl mít furt. Jako. Který prostě vědí, že... No, já nebudu se vyjadřovat. A bude to... Prostě chvilku bych mohl mlčet, ale tak nevím, no. Já jsem moc ukecaný. A nevím, jestli je to dobře. Tak jo. Ještě chvilku budu na topu. A potom bych mohl naštívit třeba Tryndamereho na botu. Když jako ještě ty itemy, tak se mi tam dvakrát nechce, no. A tak zase jako Týmo. Týmo by měl Tryndamereho dát, tak mě v pohodě. Mě jako... Mít, dejme tomu, kdybych hrál Tryndamereho na topu a měl bych tam Týmo, tak jako mě by se to vůbec nelíbilo. Rangetko a k tomu ještě blind a ty věci, ty kráso, já bych byl naštvaný. Ty kráso. Tak to jsem nedal trošku. A sakra. Cože? To ne. Ty toho už nedoženu.
Ale zase on je jediný, že tam dává, takže na počet by nemuseli. No, nevím. Nemuseli by to dát jako. Nikomu z našeho týmu by to nevadilo. Ale je jediný, no tak jako 0,5, 0,5, 1,8 a ten Pantheon, to je jako ještě dalo by se. A ten, ale ne, uvidíme. Řekl bych, že Tryndamere nebude takový ten nejmenší problém, jak potom v teamfightech. Ale by tým musel se naučit blindovat, no. Ale tak co jako Udyr, ten je takovýho zajímavýho. Prostě junglera. A tak uvidíme. A furt je nedám. Ach jo. Tak jo, teďka by se dalo pushnout, jo, ale dobrý. Tak jo, tu jdete down. Kde se stalo? To tam máte už. Odjedeme do terénu, dobrý. Ten bod nevypadá dobře, teďka zkusím pushnout aspoň trošku tu taulu. Když už jsem tady jako. Oni pozdě přišli. Jim nedaruju. Ty kráso. Oni taky pušou spodní taulu. Ty kráso. No, uvidíme. Další tower je down, a teď už bych se mohl stáhnout trošku jako ten Tryndamere, ale počkat. Jo, to půjde ještě. To by se ještě dalo trošku napušovat. To by se ještě eventuálně dalo. Tryndamere ale utek a tam už na mě tady čeká. Ne, Tryndamere neutek, ale teď už je tam Luxus, to už ne. To už je pozdě, to už ne. Tak tohleto taura. Udyr si trošku prošel, jako no. Budíš. Oh. Já nemám rád takový, ale tak ta nejdalí na trochu. To bych pozdravil. Trošku si s ní pokecat, jak se má, jak má ostrý oštěpy. Uvidíme. Třeba bude ráda, že mě vidí. No nebo taky ne. No, tak to už jsem nechtěl vidět, dobře. Tak to já bych mohl trošku stáhnout. Robátko. Přece jen ještě si jako vůbec nevěřím k tomu, když mám minimum money. Ale tak uvidíme. No, tak si chvíličku počkáme. Bum, je to tam. Bum, je to tam. Do černého, ano. Ale jo, Udyr tento válí docela. Aha, no, on už má infinitu, to není docela příjemný. Ale jo, já bych řekl, že je mrtvý. Jo, povedlo se. Pěkný. To je pěkný, to je moc pěkný. Zkusí to. Jo, nice. Super. Tam nedalí, to by ještě zvlád pod tauru a ten talon to už jako, talon je tížítko. To by dali. No, super, pěkný. Akorát teďka koukám, ten Udyr to má lepší jak já, no a tak co, je to jedno, aspoň že vyhraje. Já dostanu IP a bude cajk. Pak už bych si mohl koupit Kalixe.
jako nevím. Nevím, teď mě napadá, komu dát přednost, jestli Kazikse, ten by se dal jezdit skoro všude, kromě jako Arek, když jo. Ale tak jako, nevím, no, ten má víc využití. Jestli Kazikse, anebo... Nevím, Kazikse, nebo bych přemýšlel o Rengarovi, ale jako nejsem si jistý. No. Rengar by se dal jít na to, ale na mě to asi těžko, no. Topa jungle. Ej, já tě nemám rád. Tak to ne, jako. To vůbec. Když si člověk hraje s Talonem, tak přijde mu tam Tryndamere, to nikdy není příjemný. A tenhle Tryndamere je až moc. Já nemám rád Tryndamere, mně přijde prostě, že je to prostě champ jako týmu. Hrajou ho ty lidi, kteří prostě... Nevím, a mně to přijde jako prostě moc jednoduchý champ na to. Jako aby člověk hrál jenom Tryndamere, teďka ho potkám prostě v každý hře vidím Tryndamere a týma. To je prostě hrozný. Neřeknu, každý pak někdo má takový názor, že se o Akali, jo, chápu. Ale prostě Tryndamere, tomu stačí static Shifa Infinita. A to, že má nesmrtelnou slotinu, tak co to je jako? To je jako když člověk řekne, to je jako když člověk má chodesně, že si dal pentu za Katarinu. To je prostě... Nebo v té době to bylo ještě za Dariuse, když ještě měl nekonečnou ultinu, jakoby. Když už to měl do 12 sekund. A stejně se s ním dá úplně v pohodě dát penta. Neřeknu za Akali taky. Ale prostě... Nevím, no. Tenhle prostě Trynda se mi prostě nelíbí. To fakt musíme vyhrát jenom to pushování, protože tohle jako jinak nejde. A teďka je shutdown, takže... Cajk. Já to zkusím teda pušnout ten top. Šel jsem si, ať hraju třeba na midu, anebo jungle, bot, tak gangu, ale jak hraju na topu, tak se starám o farmu a negangnu. Prostě třeba až od té 30. minuty. A nebo až mi to tým napíše, jinak vůbec. To je prostě úplně zajímavý. Nevím. To si mi připomíná strašně hru, když jsem hrál jenom za Shogata. Tak tam jsem si 3krát zabil Fioru. Napsal mi, že mám ulti hack, protože jsem mi pokaždý sežral. No, potom to líbilo a nikdo mi na to nešel, takže já jsem měl free farmu a když mi tam někdo přišel, tak umřel. Prostě nevím, no. Ten tým, když prostě chce vyhrát, tak by si měl trošku podřídit. A teď to je každýho věc, jako. Nikoho nikam nutit nemůžu. No tak, ale jako Talon. Vypadá, že by se mohla pušnout ta taura, a uvidíme. Zkusím tady protáhnout trošku miliony. Pěkný. Akorát mě může našlat, když já mám třeba na suse. Pokaždý jsem za tím stával, když jsem si vzal na suse na to, a mě strašně baví na sus, to jako jo. Ale vždycky jsem musel mít týma na topu. To mě prostě může úplně naštvat. Ty moc mluvím a nevěnuju se hře.
Cykání. No dobrý. Já bych mohl být svině a pušnout inhibitor. Nevím. Teď už asi tečka, to nemá cenu. Teď už to je pěkně na hovno. Použiju teď na mé routinu nebo nepoužiju? Použiju. Tak. Ty kurva, je to špinavá! Cože? Co to mělo znamenat? Jo, tak dík za lifestyle teda jako. Hehe. No. Říká Lux ulti, ne, to nestíhá. Nebo jo? Ne. Ne, jo, ne, jo, jo, ne. Dobrý. Tak já nevím. Tyčko. A to jo. Když chcete, tak já tak opět. Díky jste. To už má full build, to je pěkný, to je pěkný. Já mám za chviličku. Pěkný, ale. Ten odjeď se mi líbí, jako. Konečně bych našel někoho, kdo to umí trošku. Na ten level. Zatím se mi nestalo, že bych měl prostě nějakou 30 ve hře. Jako u mě v týmu. Prostě hráče, který hraje svůj druhý účet. Zatím se mi to ještě nestalo. Vždycky jsem našel jenom oproti sobě takovýhle hráč. A čirou náhodou vždycky jsem ho měl na lajně já. To je prostě zákon schválnosti. Na botu, tam už to je godlike, legendary, jenom já na midu třeba, dejme tomu, mám Malphita, který to prostě umí. To prostě naštve. A určitě nejsem jediný, koho to naštve. A Katarínu jsem trošku nepochopil teďkon. Proč to udělala, ale udělala. Aha, ono jich tam je trošku víc, no, tak jako budíš. Když se jim to líbí, tak... Hej, aha, tak ty jsi dobrý troll, ne, kámo? A jak jako teďka tě máme pomoct? Jaj, tak ty jsi trošku... Jau? To štíplo. Tak já nevím, jako... Do teamfightu se mi nechce. A to je pryč? Udělí je pryč. No dobrý, teď už mě to neštve. Ale ten Tryndamere je dobrý, no dobrý. Má damage, takhle to řeknu. Aha, tým. Dobrý tým, jako pomohl. Ne, žádný Ignite. Teďka už jenom to, tak já pošlu tady inhibitor. Mohl by mě přijít pozdravit, tam. Já bych ho rád uvítal. Nepřišel, asi nemá zájem. Tryndamere už je naživu, tak já to prdím. Už teď.
Baron, OK, tak počkej, tak já si ještě vezmu. Hej, tak to je dobrá svině, ty vole. Kokot, ne? Ale ten to potřebuje, ty vole, 2,8, viď? Blbec jeden. Pardon. To snad ne. Kdybych měl modrou, tak bych si ještě vyndal. Bez modrý mi nevystačí mana. Idiote. No. To mi nevystačí na vůbec, ale tak co? Akorát vždycky na talona nevím, co jako poslední build. Jako hydru. Hydru bych nestavil. Malo tady už jsem zapomněl, ano. Tyjo, to jsem ten pěkně jako. Kolikrát jsem umřel? Jednou. To je pěkný. Já myslím, že dvakrát. Ten jejich tam má jeden item, dobrý. Škoda, že jich mám 5, když počítáme boty. Full item. A mám to! Nice! To se povedlo. A to se mi líbilo týmu, že mi to nechali. To bylo pěkný. Italon se vzdal. To se mi líbilo. To já bych to udělal taky. Když už prostě člověk nemá na to, tak bych mu to i dal, aby třeba na to. Já bych si skočil pod Nexus. Ale nevím, no. Jako. Taky to je pěkný, to se mi líbilo. To by byla čistá hra. Tak jo, tak pro tento díl teda, no, teoreticky pro tuto hru, že jo, se s váma teď naučím a dál bych ještě jeden. Teď jsem ty vole, pardon, no prostě, ahoj.